80, levá 1, 20, levá 3, doleva 3 střečot, dopravé 1, 50, horizont delší, dolevé 1, doleva 2 střed, 50, levá 4 krátká střed, 20, levá 1, pravá 3 střed, dolevé 1, 20, pravá 2 plus, 20, brzda pravá 4 krátká, doprava 3 plus přes střed, 20, levá 4 střed, 80, levá 1, doprava 2 přes probrzdí, doprava 5 střed, hned, levá 3 přes 2, dolevá 4 střed, doprava 2 přes 3, doprava 3 plus střed probrzdí, dolevá 4 5 plus, doprava 5 krátká, 20, levá 3 přes zůstaň, doprava 3 plus přes hop, hned brzda do retardér zleva šot, 50, levá 2 plus, pravá 2 přes, doleva 4 krátká střed, doleva 3 střed, doprava 1 a 2 plus přes, doprava 4 zůstaň, do horizont, probrzdí, levá 3 plus střed, pravá 5 odboč střed, doprava 6 odboč, doleva 5 plus střed, 20, levá 1, 4 plus, doprava 1 a přes hop, 50, pravá 1 do brzda asfalt, pravá 10 ostrá úzká, 50, horizont delší, konec brzda, levá 5 odboč střed, 20, pravá 4 plus střed asfalt, do levé 2, 150, horizont, 50, horizont, doprava 1 přes, doleva 4 rychlá střed asfalt, 80, pravá 3 plus krátká střed, 50, pravá 3 přes, konec brzda, do brzda asfalt, retarder zleva, 20, pravá 4 přes krátká 50, levá 4 krátká střed 200, levá 3 přes, dolevá 4 rychlá střed, dolevá 2 přes, pravá 2 plus střed 150, brzda, asfalt, retarder zleva, doprava 3 plus, do horizont 50, horizont, doleva 3 přes krátká, 80, pravá 2 plus střed, 50, pravá 4 krátká střed, do horizont, cíl, levá 1. Dobrý.